Vítejte u Hraj si se mnou, hračí pro děti. Dneska si ukážeme tuhle tunýlkovou lupšálu a je to v takové V-čkovém vzoru. Je to opravdu velká rychlovka a vypadá to, myslím, hodně pěkně z jednoho velkého klubíčka a s velkým háčkem. Použila jsem osmičku a teď myslím, že už se do toho budeme moc pustit. Tak a mám tady tuhle vlnu od Rico Design Creative Soft Wool a je to 100 gramů na 300 metrů a tady máme ještě napsáno složení a je to pro pětku háček a já vlastně použiju dvojí tu přízi a použiju tedy i tím pádem větší háček, použiju osmičku a je to taková hezká fialová vlna a je ta taková jako zamotaná do sebe, abych tak řekla a je tady ještě někde napsáno číslo 31, je tedy tahle barva a je to velké klubíčko a teď se podíváme, tady mám tedy zvenku tu přízi a tady tedy ještě zevnitř. A oba konce tedy mám najité a můžeme se do toho tím pádem pustit. Začneme řetízkovými očky a sudým počtem, já myslím, že tak 14, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tak teď jsem udělala 16 a myslím, že to je ale příjemná šířka, to se samozřejmě dá i změnit. A 16 myslím, že dobré. A teď jedno očko vynechám a pak udělám pevné očko, řetízkové a pevné. A musím říct, že i na tu osmičku, nebo s tou osmičkou se dobře pracuje. A teď znova pevné očko, řetízkové a pevné. A jedno vynechat a zase pevné, řetízkové a pevné. Tady zase jedno vynechat, pevné, řetízkové a pevné. Zase jedno vynechám a pak pokračujeme dál stejným způsobem. Pevné řetízkové, pevné. Zase jedno vynechám. Pevné očko řetízkové a pevné. Zase vynechám. Pevné řetízkové, pevné. Zase vynechat pevné, řetízkové a pevné. A tady mám takové malé jako obloučky. To jsou ta řetízková očka, která takhle vlastně vyčnívají. A teď to otočím jednoduše a budu pokračovat rovnou pevných očkách a zase dělám pevné očko, řetízkové a pevné. A tady zase pevné očko,
řetízkové a pevné. A tady zase. Pevné. Řetízkové, pevné. A tady vidíte, jak to do sebe vlastně zabíhá. A pokračujeme dál. Zase pevné očko, řetízkové a pevné. Pevné. Řetízkové a pevné. A tady zase. Pevné. Řetízkové. Pevné. A teď jsem tady skoro až zase na konci. A zase pevné řetízkové. A ještě jedno pevné. A tady ještě kolem toho posledního řetízkového očka, pevné řetízkové a pevné. A tím už mám i druhou řádku. Hotovo. A je to pěkně kompaktní šála, pěkně hustá. A i musím říct, že hezký vzor se nám začíná vytvářet. A tady mám pro vás malý update po pár řádkách, jak se nám tedy vytváří ten vzor, jak ta pevná očka do sebe zabíhají, jako jsou to taková Včka. A teď budu pokračovat dál přes celé klubíčko. A teď tady mám opravdu pěknou délku té šály. Dostala jsem se až na konec toho klubíčka a mám to tady dvakrát položené na sobě a to ještě spojím do té tunýlkové nebo loop šály a tady to ještě spojíme, tedy ty dva konce a tady vidíte, jak vypadá tedy ten vzor a ty Včka tedy zabíhají do sebe. Vypadá to, myslím, opravdu hodně pěkně, jenom taková drobná změna, ale s velkým efektem, abych tak řekla. A tady mám tedy ty dva konce. A tady mám tedy tu přízi a zapíchnu na tu druhou stranu. Do každého očka jednoduše zapíchnout. A takhle obě ty strany nebo oba ty konce dohromady. A tady mám ještě tu začáteční přízi. Tak a takhle to spojím prostě jednoduše dohromady. A teď to musím trošku porovnat, abych to mohla jednoduše najít. Tak. A tady mám. Oba. A pokračujeme dál, zase do těch oček zapíchnout. A takhle dál. A celé jsem to spojila. A tady to můžu jednoduše vytáhnout. Tak.
A tady to musíme ještě zapošít a samozřejmě tenhle musíme ještě taky zapošít a tam jsem tedy měla ten drobný problém, to musíme taky ještě schovat a tady už tedy vidíte, jak vypadá ten konečný výsledek. Musím říct, že ten vzor vypadá podle mě hodně pěkně. Je to taková drobná změna s pevnými očky. Vlna je opravdu hodně měkoučká, hezky se s ní pracovalo a ta šála se bude dát nosit tak dvakrát kolem kruku. A já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo. Pro více videí můžete navštívit náš kanál a tam odebírat zdarma. A já se těším zase na příště.